Frontman hudební skupiny Tři sestry Loufanánek Hagen. Dobrý den. Dobrý. Proč nemáte roušku? Já nemám roušku, protože mi rouška dělá špatně úplně. Jak špatně? Já jsem zkoušel několik roušek. Není to tak, že bych ji a priori zavrhnul, ale zkoušel jsem roušku. Tohle to používám, to je nákrčník na motorku a ten je málo prodyšný, takže po... Teďka už cítím, jak ten horký vzduch, vlhký, jak se mi tam vrací zpátky a je to nepříjemné. To by mi prostě takhle držel někdo. Tak jsem si koupil nějakou sportovní roušku se stříbrem, že je lehká, že se v ní dá funět a všechny ty aktivity. No ale je to jenom o málo lepší. A to je věc technická. To je věc technická a pak je věc, že mi to přijde jako zotročení. To je prostě, je to v pravém slova smyslu náhubek. Já si dělají legraci, jako zkuste jim bohu nosit hadr na puse, tak jestli jo, tak pak si můžeme dovolit už úplně všechno. Jako když si uvědomím, že třeba Vysací zámek jako zpívá, že je to známka punku, tak to je něco jako známka punku, jako že nenosíte v době, kdy ho jí nosí všichni, takže nenosíte roušku. To si nemyslím, že je to známka punku, to je prostě to je známka moje, tak jako já mám nějaký svůj rozum a ten mi říká, že je to úplná blbost, ale samozřejmě nejsem takovej punkáč a nikdy jsem nebyl, abych šel do obchodu a nechal a začal bojovat s těma lidma, že ji nemám, takže jsem přestal chodit do obchodu. Já to uznám, že ty lidi jsou zmámený, to stádo je teďka takhle naladěný, že prostě se samo hlídá. Protože řekli, já chráním tebe, ty chráníš mě, je to takový hezoučky, jo. Je to takový jako pionýrský, svazácký. A to mají policie má zjednodušenou práci a já jsem v tuto chvíli poprvé rozpačitej z toho českého národa, který jsem vždycky strašně obdivoval, že to, co říká vrchnost, takže si toho udělají nějak tak svoji cestu, ale tady jsem zjistil, že oni tomu věří většinou. Teďka už se to ředí, ale v tom březnu třeba názory, komentáře, když někoho někde zpranířovali, že parta mladých seděla u sebe a hrála na kytaru, tak tam bylo, jako, že jsou to hajzlové a že mají dostat pokutu až z Černej, tak to bylo třeba 90% a 10 bylo jako, že ne. Jste zklamaný z toho? A teďka koukám, jsem zklamaný, protože je to úplně... Pominul rozum. Já myslím, že člověk, který se cítí ohrožený, by si měl vzít, to už jsem takhle naučený, já jsem to o tom nikdy nevěděl, a měl by si vzít tu slavnou FFP3, která ten virus zachytí. A měl by být v pohodě. Hmm. A neměl by se chtít po všech, aby náhodou to nevylučoval. Hmm. A když někdo toho nebojí, tak by to mohl přece nenosit. Mělo by to i doporučení. Když se někdo bojí, ať se to nosí. Když já na něj, teď na mě... Připadám si trošku blbě teď, protože říkáte, že jsem stádo. 50, no vy to musíte zase asi z hlediska nějakých vnitřních... No tak jsme metr kvůli proti sobě a já na vás nebudu prskat teď. No klidně mě prskejte, já budu rád. Já se těším na to, kdy na sebe budeme prskat zase na těch koncertech, protože samozřejmě občas jsem dostal... Ta chřipky moc nevím, ale občas mě někdo nakazil nějakým bacilem, kašlem. 54 let v tomhle tom žiju. A teďka se vymyslí, že je nějaká breberka, která zrovna je to strašně nebezpečná. Já a vy nevěříte vládě? Já nevěřím, v tomhle tom nevěřím vládě, já nevládím, ale ten celý svět se zbláznil, protože epidemie, což by mělo být méně než pandemie, je definovaná, když přesáhne na 100 000 obyvatel počet nakažených 1600 až 1800. Což je na 100 000 obyvatel. Hmm. Takže ten počet, jestli počítám dobře na milion, na 10 milionů je 100krát. Takže je to 160 000 a 180 000 je epidemie. Nakažených je jich 8,5. To není ani epidemie. To není ani epidemie. Proč země dělají blbce? Tak ať lžou důslednějc, ať řeknou, že jich nakažených 240 tisíc. A pak budu věřit tomu, že je to epidemie a začnu se bát. Neznám nikoho. Jeden náš kamarád, který přijel z Itálie, tak byl nakažený, měl ty testy. V podstatě mu nic nebylo, byl v karanténě, ale bohužel asi 4 týdny, protože ty testy jsou nějaký, nebo ta nemoc je tak záludná, že to vychází pozitivně, i když mu už nic nebylo dlouho. Takže teďka ho pustili po 4,5 týdnech, ale jinak neznám nikoho. Tak kromě těch věcí, o kterých mluvíme, tak ten koronavirus nebo celá ta krize kolem toho vám dost zásadně narušila oslavy 35. narozenin kapely. No to samozřejmě. Na druhou stranu, nám narušila. Na druhou stranu předpokládám, že vy jste vlastně na takový, jako bych řekl, jako rány osudu asi zvyklí jako kapela, když si tak jako promítnu vaši historii. Ano, my jsme zvyklí na rány osudu, jako já i osobně. No jasně.
s tím úrazem, a to jsem dopad ještě jako líp než třeba 6 mých spoluhráčů, kteří už jsou mrtví. Takže máme takové, no, 6 přímo lidí, kteří se vystřídali v kapele. A nepočítám, a to jsou jako tragický. Vlastně. No, Sahula, ten je úplně známý. Potom Bubeník Hadr. Bubeník Hadr, to byly tragické nehody. Potom na následky životosprávy, drog a úrazů s tím spojených zemřel kytarista Nikotín. Po takovou předčasnou devastací Bubeník, Jakub Čistecký, baskytarista Jakub Maleček, který hrál i v Orlíku, ten se někde taky tragickou nehodou, někde špatným spalováním, kysličníkem uhelnatým otrávil. A ty šestý mi asi teďka vypadl. Ale prostě je to hodně. Takové. No jako evidentně teda koronavirus vlastně není něco, jako z čeho byste si sedl na zadek. No to určitě ne. To ne. No.